Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu jsme v 99 Nights. Dneska budeme zkoumat halloweenský upgrade. Já už jsem tady něco hrála. Tady mám tohle. Jo, jako se omlouvám, že mám tak málo dní, jenomže mě to nějak nešlo na mobilu, tak jsem to šla udělat na tabletu. Takže snad se na mě někdo připojí. A uvidím ještě, takže já zatím jdu. Říkám, tak snad se na mě někdo připojí. Všichni rvou tam. No, čekejte, kdo tady je? No, jako moc dobrýho lidi tady není. Tak nebudem řešit, nebo jako budem to řešit, protože jako bych chtěla nějaký lepší. Jako ne lepší, ale prostě někdo, kdo jako ví, o co tam jde. Šmarja, tam všichni spolu. No, to jedno, tak já se někam budu napojit a nechci být vás tady. Ach jo, tak nic. Tak jo, tak já jdu tady takhle, tak jsem se někdo napojí na mě. Tady nějaká holka, 16, komu to nejsou, ale jako budeme se snažit dát 100. Takže pojďte se musíme dát 100, máme tady nějakou holku, která 87 dostala, když jsem nás napojila. Takže jdeme do toho. Zase potom chci koupit tohle maskota. Nevím, uvidím ještě jako. Ještě jednou se omlouvám, protože mám tak málo dní a kdyby mě šlo blbě slyšet, tak se fakt omlouvám. A my už jdeme hrát, takže já se jdem pnu sprint a něco rovnou pokáce. Si chci koupit toho mimozemky na takový jako klásu. Tak. Saplingy tady zatím jako dám. Protože ještě fakt se budou to... Počkat, tak to... Kámo, jak to udělali hned? Tak ti to udělali mega rychle, doslova, no tak dobře. Myslím si, že třeba něco udělám, ale dobře, oni to udělali. No jako já se nezlobím a jdu hnedka do první čestky, kterou vidím. Jo? Jo, tak to bude tím, že my tam máme tu dobrou holku. Takže si tady vezmu tenhle fan a jdu si otevřít čestku. Čině přemýšlím tak jako já tam mám nejvíc. Jo, mám dobrou stickeru, takže to jsme ráda. Tak, se podívám ještě, co tady není. Nic tady není. Takže jdu tady dál. Jako nic moc tady není. Já si jdu pro tu píšťalku takovou. Tady nemusím jít to klásu, mám s tím kemprem. A mám na mobilu jiný, mám přes 100 dní leděl. Fakt, mě nějak nešlo to nahrávání té obrazovky, takže jako jinak bych vám to natočila na mobilu, no, nicméně nebudem s ním tím zdržovat a jdeme otevírat čestku, třeba dobrý saček nebo takovou zbraň. Budeme se snažit přežít co nejvíc dní. Jej, jsem se přála ten sáček, to super. Super, to jsme super začali lidi, takže si tady pozbírám nějaké věci, šrot, tady. Věci, co se můžou potom později hodit, je vlastně tady východ. To je úplně na kraji mapy. Teď vlastně se můžu podívat na mapu. Teď mi to došlo, já si vezmu tady uhlí, že uhlí se může hodit. Tady si bereme nějaké dřevo. Fakt jako s tím dřevem a šrotem může být potom později problém. Se fakt snažím vzít každý šrot. Kamo náboje, to je dobrý. Všecko co to. Spodně jsem ještě nebyla. Ještě tam. Tady další chalup. Spooky Longwall, WTF, co to je, lidi. Si víte, co to je, tak prostě mi napište, proč já nevím. Tak by se hodila nějaká zbraně. Kálo, vidím. Ale dobrá sakra, já jdu dnes do kempu, protože nikdy nevíš, kde třeba někdo nemá, třeba postráda.
třeba můžeme. Nemusí všichni nemít. Tak jídu tady donést. Kdo není v kampu? Dobrý. Tak to nevím. Koupím sandiálko. Tak blbě, proč je to tady? No dobře. Si dodá dýně a tam přečtem čestnou, kterou jsem si otevřela, vlastně si nemusím vidět, že já tady není. Tak tohle Česko jsem si minula, nebo? Nějakou čestku zase. Vlastně tam jako kanestra, jako to si můžu hodit, že budeme potřebovat větší oheň. Trader. Tady někdo dítě, tady dítě, tak to se mi nechce. Ještě mám na to jako celkem dobrý zbraně. Kdybych měla spírt, tak to bych to nešla sundat. No, tady jsou nějaké věci. Nevím, proč tam nechávají to uhlí, že to máš potom hodně. To je jedna a já bych chtěl nějakou věc. Jako nějakou něco, jako, no. Tak to bude problém. Uvidím. Uvidím třeba. Co bude lepší. Prosím. Yes, jsem chtěla. Tak jedu možná na dětskou klidně, no. Nezlobím. Tak jo. Tak nikdo nechce, nebudu než šli všichni vládci, takže jdu na tohle. Ani bez něho je to. Jsem nechtěla. Ježišmarja. No. Pařko se byly voci. Ježiš, mě to nevyšlo, že mě jdou 3 voci. Jde někdo pro nás? Joda. Čau. Čau, holka. A mě vzala do pytle. Jsem ráda. Děkuju. A bandáž. Díky. Ne, dobrý. Víc dělá. No, bro. Tak já si to pozbírám zatím jako věci. Maria. Jako můžeme jí vzít. Super, zachránili jsme místo. Tak vezmeme palivo. Něco na jídlo. A zdrhámeč. Už tam je. Pojď na mě? Nebo to není on? No to není on. Aha. Ok, tam máme steak.
snad něco dobrýho. Dneska budou zase. Už je údolí. Těhle. Čemu naštvat žádný vlka. Kolem výlez. Půjdu správnou cestou. Jedám. No. Takže tady by jsem... To se mi taky moc nelíbí, to potom. No. A jsme tady na tomhle hřišti. Ježiš, pro nás tady bylo hodně čet. A ještě nechytávka, když nemáte vybrání a jste na tomhle hřišti. Tak oni se většinou ty vlci, jako většinou jenom ty engry, se nedostanou sem. Že to pněčil. Kámo, kde umřel? Pro něho dobře, ale... No, kdo tě zabil? Vážně vlk. OK. Jako já nic neříkám, taky zabil. Oh no, tady už smrtí. Někdo ho dal review, takže dobrý, kdo někdo hodil. Metky, co bude hodit? Oh. No tak nic. No tak nic. Běžme tam. Ne. No ne. Můžu zásnout? Jo. Máme to tam. Je prostě mega moc velkou. Bo já ho zabil. Nezabil. Jo. To prčit. Já jdu z toho review. Viděl jste jako můj život. Mě na háčku. Jako můj život je úplně na háčku. Jakože to slova. Nic nemáme. Aspoň postel, ne, nemáme. Počkej, mě něco. Umíráte lidi. No nic, nemusím někoho zachránit, ale jako... To je docela OP, ale můžu zachránit jenom jednou, kámo. Jenom jednu zachránit. No.
lidi. Já jsem jí chtěla pomoct, jenom že kámo trošku. Ale tohle si dám, protože mám hladík. Tady dneska budu to otočit. Takže mám ještě čas. Takže si dám opít steak a žeru tady nějaký maso a dám tady ty jedra. A jako ještě možná toto, takže se jdu podívat. Jo, už je review, nebo není? Jak to? No, je. On jako nešel dát review? Nebo jako co? Já jdu asi... Jako on se hýbe nebo nehýbe? Protože spíš nehýbe. Takže já tam jdu jí pomoct, když on tam jde, nepomůže jí. Bro. Kde ona je? Protože jsem jí zachránila lidi a dobrý. Jako, a tady dám kosti, teda mu tam moc nepomocné, ale jako nic neříkám. Prostě porez se někam vyšel. No, potom tam byly uprostřed smrti. Tak se tam někam vyšel. Takže když prší, no, tak to nám trošku ukazuje. Doufám, že vám zatím moje hraní líbí, protože jsem třeba úplně přes chvilku zapomněla, že točím doslova. No takže jako sorry, jsem vám nedával nějaký info nebo todo a todo, ale jako já se snažím. Yes, máme to, mám to. Krátce si vezmu náboj dost. Uj, hej, náboj. Asi si vezmu revolver, protože to nemám. No je, teďka bych potřeboval, bych chtěla revolver. Revolver mi ve výbavě chybí. Trošku se mi to seká, takže se omlouvám. Tady dám zhodně úkol, to je k ničemu. Jako aspoň dávají do ohně. Mega. Jako jak daleko, takže tam udržu oheň. Já tady udržím oheň, protože jako nechci, aby se chcípal. Chtěl bych udělat level 5, ale jo.
úplně neudělám, že? Udělám tady kolem sapling, jako takový. Takže... OK, čau. To je dobré. Super. Máš jako tady něco? Dobrýho? To se můžu hodit. Už přichází. No jsem hungry, takže lidi. Jako jestli budu přežít snad jako přes 20 dní, protože jako úplně nemám úplně na to kapacitu. Jako na to, aby se udělal takový velký video. Like, pouš. On udělal potion, to je super. Potom příští týden bychom to měl objevit jako to, úplně bude to děcko. Missing child je tam, takže ho můžeme zachránit. Do mě ho kápám. Takže víme, že jsou teďka. Budu se snažit přežít ještě 10 dní, uvidím. Jako já jsem chtěla hned na začátku, sorry za to lidi. Prostě, prostě tady jako heriju. Jak už tady máme 24. Lidi furt na nechcípili, takže dobrý. Všimli jsme si, že jsou tady ty nové domy, jo, že a kdyby nikdo nevěděl, jak to funguje. My to tady zrovna nemáme, ale v těch kultistů nebo někdy z čas, tak padají svíčky. Ty potom dát to z ohně a potom v noci, v noci tam můžete jít jako koledovat. Oni vám můžou udělat nějaký trik, jakože třeba udělají srandu, anebo dostanete jako třeba peníze, jídlo a tedy. No, takže jako, až budeme mít cvičku, tak to půjdu vyzkoušet. Jo, a jak zjistit, jestli v té dané hře bude jelen a sova, nebo jelen a bera. Jo, tak to vám vysvětlím, kdo to neviděl, takže. Tady chvilku poskáču s Borkou. Takže sova, ty fuko. Čau, sova. Takže většinou, no, ne většinou, vždycky. My ještě nemáme další grafik. Tak počkat, tak tady to, takže tady mají takovýhle plagáty. Když tady vidíte sovu a jelen tady vždycky, ale když tady vidíte sovu, tak to znamená, že bude určitě sova, jakože, než jako nebude, že bude i sova. Kde v kompu? Tady zabili v oko, prostě vezmu tady něco, jsem měl plný hunger. Asi další den půjdu, nebo další noc, budu se prozkoumávat. No, tak, tady se trošku najím. Omlouvám se. Lidi, já se omlouvám, že jsem to stopla, protože někdo volal. Tak jsem to vzala, no. Takhle se jmenuji, takhle je můj nick. A určitě budu dělat víc videí, pokud se vám líbí, můžete zanechat like, odběr. A my se uvidíme zase u dalšího Roblox videa. Doufám, že se vám to líbilo. Tak zatím, čau!